Čahoj, mé jméno je Charlie Nejakovský, tohle je pořád Games Over a jak už z popisku můžete vědět, máme tu zase auta dvě. OK, nebudu nějak zdržovat, máme zase výcvik agentů, musíme se těm všim prokousat a teďka máme nějaký triky ve vzduchu, tak doufám, že to bude totální nářez. Teď nám to ukáže, jak se to dělá, agent, mlíčák, nebo jak se jmenuje. Až what budeš ve vzduchu, proveď trik. A jak? Jak? Neřekli jste mi furt jak? Hop. Co jsem udělal? Hop. A jo, takhle. No jo, tak to mi musíte nejdřív ale říct, kterou páčku to je, do prdele. Jen takhle. Fantastické. Už to určitě zvládne. To čumíte, co? Perfekt. Snadný jako jízda v neděli. To se na to zase vzpomněl. Tak jo, dáme backflip. Ještě, a ještě jeden. Jo. Tyhle, to jsme museli, jenom jednu nitro, ty vole, takových triků jsem tam udělal. Tady teďka uděláme úplně supermana no scope, plambovaný double egger. Přesně tak. To je? Čím se pouštěl nitro? Tím je brzda. Výborně. Do psích koulí. Bokem můžeš odrážet překážky nebo vyhodit soupeře z dráhy. Soupeře také můžeš schodit ze dvou kol na všechny čtyři, nebo mu narušit couvání. Ou, a kdyby tady couval asi. Dáme se, že není starší. Nic to není. Dobrá, tak kopej. Tak kopej! Jinak můžete si všimnout, že máme nový auto. A budeme jezdit tady s tím týpkem, protože měl nejlepší hlášku a buráka jsem se nemohl bohužel dovolit, protože má super výsledky. Ale... Ty vole, kam jsem to skočil, do zdi. Výborně. A teď si na řadě ty. Wow, koukejte na ty triky. Špatně, špatně, musíme na druhou stranu. Couvej. Ty vole, ono mě to pošlo úplně do řitě. No to snad, ne? Tak jo, na! Ono mi to samo bourá do zdi, hele! Tak! Potřebuji sundat toho agenta! No ten se tam vybourá sám. No, finally! Nevím, čím se dává to nitro, zapomněl jsem to. Tak! Když potřebuješ energii rychle, stačí couvat. Ale jak jistě víš, při couvání musíš volantem točit opačně. Co děláte, prdel? Výborně, pane. A teď jsi na řadě ty. Jo, tak mě puste. Fantastické. Wow, musím řídit úplně volantem na druhou stranu, jako kdybych v životě necouval. Docouvám až do cíle, tak. No, jako dává to nějakou energii, ale je to takový slabší. Výborně. Výborně. Puste mě na závody. Nein. Tohle je zrádné. Závod na dvou kolech vyžaduje rovnováhu a přesné řízení. Nesmíš moc ostře zatáčet, jinak ztratíš kontrolu. Tvoje máma ztratila kontrolu. Tak. Jako tvoje bába. Tvoje, výborně, tak to jsem udělal předtím. A teď si na řadě ty. To jsem dělal, já to vezmu po čáře, hele. A jo, takhle. A hop. Smrt. Nice. Ty vole, tak tohle dává úplně maximální rychlost. Výborně. Výborně. To už budeme level 1. Furt nic. Mě to prostě nechtějí dát. Dejte mi zápas, prosím. Žádný výcviky, ty výcviky už jsou těsná nuda. Jo, těžební věž, útok, hráč jedna, nice. Dun, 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 dun. Tady už jsme jezdili. Dobrá muzička, jo, jo. To připomíná to reklamu, ale... Nabraníte. Za každé vyřazené auto získáš další čas. Nalezen nepřátelský tvůrce. Tak.
A já se k těm auto nemůžu dostat. No tak asi budu bez času, nebo já nevím. No. Hop! No tak on se vybourá sám. Cíle zničeny. Hop! Pojď rakety. Jo, aha, já můžu používat zbraně, řetězové kombo. Bum. Já vůbec nepoužívám drifty. Cíle zničeny. Získáváš raketomet. Získáváš kulomet. Získáváš kulomet. Otázky tě. Bum. Nikoho jo. Ty svině. Cíle zničeny. Nice. Tak jo, jedeme si pro vítězství. Ty vole, ty ho to trefilo! Shit! Získáváš raketomet. Nice, všichni jsou moji. Jo, takhle. Já myslím, že tady je tam věc moji. Jak jsem zlatý. Pojď, pořádně otazníče. Shit, nebourej, nebourej. Odpočítej si svou zkázu. Nice, to bylo dobrý. Tak jo, teď vás vyřadím už ručně. Dobrá. Získáváš kulomet. A je o tebe pokoj. Ne, docházíme čas. Získáváš kulomety. Já chci ještě čas, dejte mi ještě nějaký čas. Jo, získáváš zlatou trofej, nice. Já prostě tohle nedokončím, nice. A jsem. Nice. 22 zásahů, mám na zásahů. Získáváš kulomety. Kam to jede? Získáváš kulomety. Jo, chci být level 1. Jo, jsme level. Režim bojovej závod. Akorát mi otravuješ. Nový režim závod. Nice. Nová trasa, no ok, ale ty vole, no. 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 Finish this shit. Odpal to, no to nejde, vole. Já se z toho zblázním. Já se z těch aut zblázním. Já si to ok. Těžební věž, again. Dun, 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 dun. Co to máte za auta? Auta. Tam mě lupu, ne? Prostě radši. Ježíš, sorry. Nice. Ne, nebudu. Jsi nějakrát rozrušoval. Jo! Akorát mě otravuješ! Hoš! Ty to, že nevybouš. Na to nechci. To hodně jezdí úplně strašný mrdy. Získáváš kulomet? To je skvělý. Oni po mně úplně chtějí střílet. A jedem. Tyhle, to je ksindl! Ha? Jsem šestej, tak to teda ne. Ale sundal jsem ho taky. Tak, vezmu to s kratkou, jako na šéfa. Tady si vezmu zbraň. Získáváš olejovou skvrnu. Olejová skvrna? No. Nikdo to nesundalo. No prdele. Zrychlujeme, maxujeme, nitrujeme, bereme zbraně, zkusíme. Já doufám, že mě teďka někdo předjede. Ale, no tak. Co se dělá? Tyhle s těma zbraněma je to celkem hardcore. Nice. Získej nitráž. To hodím takhle tady. Nice. Oni to berou s kratkama, vy suvině, vy kurvy.
Tak to teda ne, ale. Jedeš jako když parkuješ, haha! Jako tvoje máma. Co to je? Nice. Ale no tak. Ježišmarja, to jsou hlášky. Jeden hladě můžu chlefit. Jeden hladě můžu chlefit. Fuck this shit, jo, on to má i dozadu. Jen si douží, tak dlouho to nejde. Na hajzle, jo. To mě zase někdo předěl. No, mám kulomet, jo, čemu mi to bude. A berte mém překvápka. Jen si douží, tak dlouho to nejde. Vezmem to tady kratičkou. Wow. To zvládnuj bez paní. Jo, si jsem to, nice. Jak to? Ale ty už jsi starý cíl. Tvoje, kde oni furt berou to nitro? Dobrý, dobrý, tak to jsme zvládli na jedničku. A kde oni berou tu zkratku, tyvo, aby mě zajímalo do prdela? Klikátej sám. No, jako vždycky první, nice. Tak jo, já se to nebojím, vezmem to tudy. Tohle jsem se naučil v Sirdu Water. Kde? Já nevím, jestli to říká někdo od nich nebo ode mě. Ne, tak to byl ten můj, jasný. Chápu. Tak, to jsem přesně potřeboval. Už budeme finishit, budeme finishovat. Come on, come on. Teď jsem to vzal strašnou oklikou. Zapni nejtráž. A jdem. Jumping. Je cool. Ještě jsem to posral. Jo, oni jsou daleko. Nice. To nic není. Teď mi dělám výzvu. Výzvu? Jaká výzva? Nic nebude, Francouzi, blázninej. A je to tam, dámy a pánové, zase první místo. Huch, tam záleží prostě čistě na tom jim ujet a pak už je to celý v klídku. Špionské body. Už jsme aspoň první level, doufám, že tam nebude trénink. Dáme ještě jeden závodek. To je lepší jak nějaký Need for Speedy, co? Run, vole. Jo, Tokio, to je dobrý, tam si to aspoň trošku pamatuju. A jedno směrka. No jo. Tyhle proti mě jede Blesk McQueen. Hoštivní formule, vole, závodňáky, vole, já tady mám rally auto. Vždycky zapomněla mačka. Ole. Nic nebude. Ole. Vezmem to drifta. Nasrat. Nasrat, vole. Nějaký Blesk McQueen mě nedožene. A já to by taky. Narážem do Francouzska je jako se. Ty vole. No tak to jsem pěkně posral. Blesku, ty hovado, vole, kam jedeš? Hop! Kámo. Jedu. Jak je tohle možný? On mě strašně ujíždí. Tak to teda ne. Ty vole, to je hovado. Kde jsou ty zbraně? Jak se zbraně? Jo, on se vyboural, nice. A zase má nitro. No tak co je? To mi říkají Blesk! Pojď, co uděláš za 3 sekundy, je mi to jasný. Takže jedem. To je hustá. Že já jsem to vzal to nejdelší trasou, že jo? To se potřeboval. No tak to ne, já už jsem třetí. To nic není, děti mi nějakou písku. Hop! Tak. Furt ten Blesk je první, tyhle. Já jsem za něj fakt měl hrát asi, když tak na to koukám.
A natáhneme ho někde na zkratkách asi. Závěrečný kolo. Nein! Jasně, všichni mě předjítějte, vole, s formulema, že jo. To se potřeboval. Do prdele, myslel jsem zkratku. Fajn, jak chceš. Do prčic. No já snad skončím před ní. No to ne. On už je v cíli. Ne, ne, já jsem to mohl vyhrát. Máš tě... Třetí, no tak to ne, ale tohle to teda ne, dáme si to hezky znova. Tu je nějaký blesk mek svin, vole, mě předjede, no tak to v žádném případě. Ne, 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 všechno na první místo. Jak slyšíte to mačkání, tak to dělám prostě já, tady to musím namačkat, hele, aby jsme dostali na plno. A jedem. Sindlaj! Ha, teď už to vyhraju, ale. Pojď. Nice. Jedeš jako když parkuješ, haha! Super! Tak jo? Jsme první, nice. No, psí koulí. Fajn, jak chceš. Já tě mám na sklad, jo. Nic nebude. Přesně tak. Francesco tě teďka nechá za sebou. Nehovno, Francesco je za mnou. Francouz tě nechá za sebou. Na Francouze. Postupa sledu. Ty vole, on fakt ty vole s tou formou, ty vole, rychle jak svině. To jsi posral, ne? Předtím... McQueen, ty vole, ty tady ty šefy. Ne, sek. Ty vole, proč se mi to začalo mrdat? Jen si douží, nádlouho to není. Do prdele, zajď. No tak to už dáme. Ty vole, teď toho nitra, teď jim uteču, ty vole, jak se děl. A jedeme dál. No, 40, nevěřím na 40. Jsem strašně nerychlý, já jsem Francouz. Tak jo, máme tady finishové kolečko. Vezmeme to s kraťákem. Plačte všichni za mnou. Jsem furt první. Blesk je druhej. Haha, já tě mám jebu, ty vole. Tak, nikdo, já jsem ho tam neviděl. Jo, je tam, ty vole, to je svňák, ty vole. A jedeme dál. Můj francouzský přízvuk není to, co by býval. Já? No to je německý. Já jsem vítěz. Vítězil jsem. Mluvím jako Němec a jsem Francouz a jsem první. Nice! Tak, 300 bodů do mým kolekce bodů. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano a chcete další díl, určitě dávejte lajky, komentáře, nezapomeňte sdílet. Koukněte se na můj Facebook, Instagram a všechno důležité najdete v popisku videa. To je z mý strany vše a zase někdy u aut nebo u jiné hry. Čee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